V dnešním Fortniteovém videjku uvidíte, jak jsme zandali první hru kapu o 500 000 korun. No a samozřejmě jsem hrozně moc rád, že jste na tady to videjko klikli, tak nezapomeňte hned na začátek zkontrolovat palec nahoru, odběr zvonec, ať se dozvíte, jak to dopadlo v celém kapu a kolik jsme vlastně vyhráli peněz. Jdem? Tak jdeme. Jdou nám tam asi kontesty, myslím, jo, že jo, myslím, že jsem viděl, jak jsem vyskočil někoho, že letěl mým směrem. Jo, jdou tam, jdou tam. Landing, kámo. Jsou tam. Já mám jako dobrý, ne? Nebo? Nemáš, nemáš, decent, jsou tam dva dobře. Oni tam letěl, mají strašně vysoko jsou ty capci. Tady jsou někde, oni mají lepší barák. Můžeme jako to dipnout, pojďte to dipnout na tu benzinku, jo, pojďte. Hele, mám port effort. Velká porta, nice. Yes. Tady nic není, musíme dál. Můžeme jít sem a pak můžeme jít tady nahoru. Ne, to taky keřik. Běžte ten dům, já to vezmu tady. Bacha, ti nedají zleva nějak snipeča. Mám čaga, mám čaga. Nice, to si dej rovnou. Ne, já si ho dám až baráku tam. Další čak. Nice, dej si. Další čak, Goši. Jo, ne, a minička, minička jsou tady, jo, jo, taky, jo, u mě. Běžte tam to vylutit, Goši, jsou tam minička, AKčko, všechno tam u mě. Nebo si dej ty toho čaga, Deni, já si dám minička. Já mám big shield, to je naše big shield tady. Aha, dobrý, tak já jdu si pro toho čaga. Vemeš ho, máš místo. Já jsem ti ho vzal, Mám místo na cover, no. Ještě jsou tam mína, jo, ještě jsou tam mína, Goši. Jo, tak já půjdu vzít asi. To vůbec neubývá. Jako je to dost na killy, ale prostě já se bojím těch cápků a vůbec nevím, co mám očekávat od nich. Jo, počkáme v klidu, první hra. Tak můžeme do lejtu dát kill nebo něco? Jo, můžem, no. Co ty mína, bere to někdo? Máme placement, já je vezmu, dobrý. Jdem sem, do tady tý lokace. Já bych šel pomalu sem, no. Jo, a nebo nechcem to riftout, pojďte to riftout tady tím krajem, ne? Porozvíjnem se ze vzduchu. Já bych tam možná šel právě bez toho, bez já riftu. Já bych tam šel z shady normálně. Dobrý, dobrý, tak ne. Pušovat, jakoby. Nepušovat, ten se podíváme prostě. Na dálku máme všichni M-ku, ne? Já bych vůbec nikomu neskákal na hlavu v tady tom kapu, jenom na dálku se podíváme. A kdyby to bylo třeba unlutit, tak tam máme všechno. Ale to asi nebude. Hele, vypadá to unlutit, hoši, možná. No, bacha, ale ze zhora, jo, bacha ze zhora. Oni fightují v tom, jo, Flash Factory. Já jako na to koukám. A vypadá to unlutit. Jestli to bude unlutit, tak jdem pak kempnout sem. Tak pojďte. Spolu. Pojďte fakt u sebe, no, kdyby někdo kempil v baráku, aby jsme nedostali. Tady je AKčko, tady je AKčko, hoši. Jestli to je unlutit, tak se strašně chillujem. A jako vypadá to tak. Hlavně, aby tady nekempil jako čestu. Ale tady chybí náboje u SMGčka, jestli jste to nebrali. Jo, pozor. Ne, nebrali. Tak to tady někdo bude kempit. A tady jsou otevřený dveře, to se a taky a česky tady, tady ne. Česka. Možná ušli dál, jo, no. Je to otevřený, no. Buď tady kempej. A co my můžeme, my to můžeme kempit, ne? My máme všechno. Jo, můžeme tady zůstat. A ty keře. Je vidět přezeď, jo, když stojíš u zdi. Já vím, no, ty keře nejsou zase tak dobrý na to kempení v barákách. Já jdu rychle dovnitř. Co těm riftu tady nedáme nějaký damage? Jsou to Travisové všechno. Tak jo, potřebujeme, no. Nedal jsem nic, ale dobrý, nice. To nám stačí na Storm Surge. Budeme potřeba pak ten damage, no. Tady letí ještě. Letí, jo. Někam tady nahoru přiletěl. Tady někde jsem viděl letět. Jo, já jsem nahoře. No. Ale to nám stačí, to bylo na Storm Surge, dobrý, Joši. Tady je týpek! Tady je týpek! Mám házet bunker, Ne. Pojďte rychle pryč asi, ne. Pojďte, ty pohodíme tady ze zhora, ne? No, ze zhora, no, ale aby jsme nedostali zase odsaď. Tak hodíme bunker. Tady je moc, kámo. Jako chtělo by to být tady třeba. Nejdem dál prostě. Tady jsou bugy bomby. Big. To tam na tom mostě, jsou na mostě, riftnuli. Dobrý, tam tak jdem, ne, potřebuji. Tom poslední. No, asi na to kašle. Ne, to ne, kašleme na to, pojďte. Počkej, pojď sem, Deni, uhni. Ještě znič. Zničuju tebe. Úplně dole někdo bude, podle mě. Pojď sem. To nejde podkopat, ne, tudy. Jde, podle mě, a ty tam vidíš všude. Podle mě nebudou tady tom patře. Mám to podkopat tady ze schodu. Dobrý. Tady v tom patře nebudou, oni tak budou počkej, v tom počkej, dalším, bacha. Ještě tady to zničíš a tam už budou, podle mě. Jako já tam můžu hodit hned konbugy bomby, když je ani neuvidím, počkej, ne, to je jenom tohle. To je waste. A co když to rozstřílíš? Já tu zeď nahitu na 50 HP a vy podkopete pak. A co když ji rozstřílím, Nomé? Ne, Nomé to rozbij. A pozor, uhni, uskoč. A teď to rozstřílejte. No a já se bojím, že někdo bude tady. Já nevím, já tam můžu hodit buggy bombu, ale... Ne, to je waste, to je waste. Čekejte, prostě počkáme, až přijede zóna a pak to riftnem. Doufujeme, že tam někdo nebude, no. Ticho, oni duprou, počkej. A podívat. Tak musíme na teď, ale. Ne, počkej. Jenom já se podívám. Já budu mít rift v ruce a instantu, když tak riftnu. Já skočím dolů a prostě podívám se, když někoho vidím, tak riftnu, ne? Já, a my skočíme, když tak do toho riftnu. Pojď. Nikdo. Dobrý. Tak kempíme. A jdeme? Asi... Ne, jdeme, asi no, ne. Ať nevejstíme ty bílý, nemá. No, počkej, já vemu metky. Ať nedostáváme tyky od zóny. Auto, ale. Jede auto, no, to je škoda. Tady jsou všude šutí. U nás, pojďte. 80. Tady ten dostal. Pojďte. Rifto. Jsou jenom dva. Oba dva dostali 80. Pojďte někam ten bunker. 20, Craig. Týpek open, dva týpce open. Teď to musíme hodit, pojď. Házím, jo. A jdem šutit teďkon.
Zkusíme někoho zabít. Jsou open, jsou open, jsou open. Teď můžeme zabít, kde jde? Ten musí být našit, jo. Machara, ty snipe, Joši, jo? Jo, jo, jo. A nezničíme ty pneumu, nebo to tam necháme? Ne, necháme to. Necháme, nás nikdo nezabije. Pod náma, pojďte, pode mnou teď, cápek. Trio, pode mnou, hodili bunkr, můžeme úplně griefnout. Já na ně vidím, totálně. Tady jsou, já tam hodím boogie bombu, můžem? Hoď. A ničte, hned ničte. A dejte jim. Dostávám záda. Krek, jeden. Já sak jednou kreknu. To by byly tak free killy, kdyby nás nešutili. Chillujete si? Jo, já mám big shield, já mám dva big shieldy. Tady máš big shield a Varmy, tady máš big shield. Jo, jdem. A dobrý, máme storm search, my nemusíme nic, Hoši. Já vím, ale to byly fakt free killy, Hoši, to jako, jenom kdyby nás nešutili, tak... A já jsem dostal, kámo, že skoro mě killnuli. Hej, tady před náma, kámo! Koukejte, já vidím úplně do TT, vidíš tam? Jo, můžem? Jo. 2, 1. Ty vole, jeden hit jsem mu dal. 33 taky on. Já jsem mu dal taky prostě. A máme zónu. Já nemám náboje, Hoši, kolik má? Já taky mám jenom 28. Já dám Varmemu aspoň 30, ale víc nemám. Teďkon, tak už to šetřete asi do endgameu, no. Jo. Ono by to chtělo nějaký refresh, fakt jenom cápky, které jsou 20 metrů od nás, bych šutil teď. Jo, a nebo když uvidíte, že se kreknu, tam před náma jsou třeba freak. Letí. 40. Já jsem mu dal. Letí blízko jsou. Nehitujte to je možná waste toho. Asi ne, to je asi zbytečný. Co tady ty Hoši, ty tady skáčou pejek? Ty se odhalí. Já jsem jim dal 140 jsem jim dal tady tím před náma. Já bych to asi riftnul, co? Ne, teď ještě ne. Až potom, až pojede zóna, tak to riftnem. A máme bunkr, ještě. Já nemám nic, Fitman. Nemám, dostal ranec. 30? Potřebuje nějaký refresh, cover. My nemáme žádný cover. Já bych to riftnul a prostě někomu naletíme na bunkr, no. Nějakýmu solo duo. Ale ne triu, no. Ještě jsem neviděl grappler třeba za celou hru. Já taky ne. Nebo se ošetří. Okay. Já nemám náboje, no. Náboj, já mám 67 ještě. Mně vypadá, že jsou dva, kámo, tady v tom bunkru. Ne, tři tam byly. Myslím, že byly tři. Teď to riftneme prostě za chvilku. A my bychom potřebovali na ten refresh. Tady hodil bunkr, je tady jeden, je tady sám. Jo? Tak jdem, tady ten. Tady je v bunkru, tady, počkej mě. Du. Je to duo. Krek, stopade. Krek jeden. Tancuje. Všichni tancujou. Pade, 8D. Crack, dead? Jsou to tři, bacha dole. Jedno? Ne, všichni dead. Není, je tady ještě trio. To musím resnout, aby nás neviděli. Dobrý, tak resuj. Tam je chuck jack, já ten chuck jack potřebuji, já ho musím vzít, A je tam rift. 30, crack, jedno, mám ho. Až se rozjede zóna za 20 vteřin, tak riftnem, a pak až doletíš na zem, tak zase riftnem. A budeme v top trojce třeba, okay. Když to přežijeme ve vzduchu. A nemusíme dát ani kill, já po nich koukám, oni půjdou, my si to riftnem prostě na klid. A riftuj hned jak nás bude přijíždět. Boogie bomba. Ne. Riftuj. Já nemůžu, že jo. Musíš teď už. Já nemůžu, když jsem tančí, Hoši. Já vím, že nemůžeš. Pohoď. Ulej na Varmy ho, když tak. Já nebo ten bunker možná můžem zůstat. Já bunker, Hoši. Varmy má best spot. Jeden má jedno, Majno, riftuju. Kámo, mě to ne. Mám ho, pohodě. Mně se bugnul ten rift. Mně se bagnou, kámo. Tady na hájí je duo, bacha na ně, ne, trio, bacha na to trio, oni budou všichni zabíjet. Já riftu. Pak jim naletíme na hlavu, až se dofajtí. A nebo jdem dolů, do toho baráku. Jdem. Jo, pojďte všichni do baráku, všichni. Je tady týpek jeden zelený. Jo, tady je, vidím. Jde ten bunkr, u mě bunkr, mám háj. Kde seš? On jde tam k tobě, já nemám grappler. Jerry, Čech. Já nemám grappler. Tady je týpek u mě. Majno, tady Marťas. Majno. Nevím kam zmizel, kámo. On skočil, šukej. Mám ho, pajus! Jedno ve vzduchu, dead. Nice, já se usejmu. Tady na háji, bacha na ty na háji, jo? Můžeme vyhrát, když zabijem ty na háji. V klidu, tady jsou baráku, jo, tady. Máš ten raketomet, perto sem. 150 nahoře. Na perto sem, Marťas. Grievnul jsem jim háji, ale jsem asi dead. Tady jsou v tomhle domečku. Jedna vol, tancujou. Tancujou všichni. 20. Pojďte do zóny, další dead! Za náma! Jedno, jde nahoře! Tady je, jo! Tancuje, sorry. Tancuju taky, vole. Počkej, kde? Krek, dead, poslední! Mamo, yes! Hezky, Hoši, vole! Tak se to hraje! Let's go! Pajus zahodil kontroler, fakt, sorry, Pajo, sorry. Nedal mi ani hit.